A mně opravdu nejde do hlavy, jak si může nějaká dívka, která je v klinické studii, která netuší, že vakcína může udělat autoimunitní onemocnění, protože nikdo s mozkem v hlavě by si nenechal na sobě zkoušet, pokud by to věděl, si nasugeruje údajně v placebo skupině autoimunitní onemocnění. Takže když to takhle porovnáte, tak zjistíte, že tam je něco hodně špatně. No samozřejmě, že občas se stalo, že se udělala studie vakcín proti skutečnému placebo. A ty výsledky byly takové, že se o to zase velmi rychle vycouvalo. Já vím o několika. Jedna byla ta slavná studie, kterou dělala WHO, Světová zdravotnická organizace v 70. letech v Indii, kdy zkoušela účinnost očkování proti tuberkulóze. Bylo to opravdu hodně lidí, asi 200 000 lidí a trvalo to několik let, kdy půlka těch lidí dostala vakcínu proti tuberkulóze, ty děti, a druhá půlka dostala skutečně placebo. Výsledek byl po několika letech, že to vůbec nechrání, že je nulový efekt. Takže od 70. letech WHO ví, že vakcína proti tuberkulóze nesnižuje výskyt tuberkulózy. Druhou studii, kterou jsem narazila nedávno, ta proběhla v roce 2012, a to mě velmi pobavila, byla studie vakcíny proti chřipce. Tady, že každý podzim máme mediální masáž, jako očkujte se, jinak budeme všichni umírat na chřipku, že jo, prostě to víte. No, ale když se podíváte na to, že když tu vakcínu proti chřipce otestujete proti skutečnému placebo, tak uvidíte zajímavé výsledky. Ta studie byla dělána na dětech. Takže šlo o školou povinné děti mezi 6 a 12 lety, tak plus minus, takže je možné, že u té dospělé populace by ty výsledky byly malinko jiné, já řeknu potom proč. Půlka dětí dostala vakcínu proti chřipce, druhá půlka dostala skutečné placebo. Výsledek byl, víte jaký? Když to na jaře vyhodnotili, že očkovaná skupina byla v průměru 5krát víc nemocná než ta neočkovaná. Oni měli nejenom, že měli víc chřipky, měli víc prasečí chřipky, měli víc všelijakých viróz. Takže přinejmenším pro děti platí, nebo pro lidi s docela slušnou imunitou, kteří jsou ještě schopni nějak reagovat, to platí, že když se naočkujete, budete víc nemocný. A to mi spousta lidí potvrdila. Říká, já už jsem se očkoval jednou v životě, už nebudu tak nemocný, jako tu zimu jsem nebyl nikdy. Neměli pravou chřipku, měli všechno ostatní. U lidí, kde ta imunita už je hodně oslabená, to může mít ten efekt, že neonemocní, jenže oni si neuvědomují, že si vlastně tu imunitu ještě víc utlumili, takže vlastně nejsou schopni vůbec žádné reakce. To není rozhodně nic, na co by měli být pyšní. A když bychom to všechno shrnuli a vytvořili nějakou jakoby rovnici a s nějakým výsledkem, máte pocit, že je to určitá manipulace s lidmi? No, jasně. Teď už vědomá, protože... No, samozřejmě, to jsou marketingové akce, prosím vás. To je prokázáno, že si ty farmaceutické firmy najmou PR agenturu, aby jim udělala kampaň. Takže peníze plus ovládání lidí rovná se... Reklama je o čem? Reklama je zvýšit prodej. Reklamu si zadává výrobce čehokoliv, aby kupovali jeho výrobky. Když jsem naposledy viděla reklamu ve smyslu varování proti nemoci, proti které se neočkuje? Kdy vás někdo varoval před boreliózou? Před hepatitidou C? Před parapertusí? Před koxaký a echoviry, které dělají stejný klinický obraz jako dětská obrna? Nikdy. Čili peníze plus ovládání lidí rovná se... Takhle, já si myslím, že když očkování začalo, že to byl opravdu jakoby ten impuls bylo pomoci těm lidem, že to bylo dobře mínění, že ty původní výzkumníci opravdu věřili, co dělají a snažili se ty děti chránit. Ale pak se na to nabalil časem ten biznis. A já nevím, jestli výrobce ví, co vyrábí. Já jsem si asi před 3 lety, už to je dlouho, psala s výrobcem většiny těch dětských vakcín, kde jsem právě se s nima bavila o tom typu reakce, jak jsem říkala, to dítě se přestalo usmívat. A já jsem jim položila otázku, aby mi sdělili, jako lékaři, který konec konců také používá hliníkové vakcíny, protože má píchat tetanovky, že jo? Která složka té vakcíny a jakým mechanismem dělá tento typ reakce, o které jsme si dopisovali. Ať mi teda řeknou, co to dělá. Nevěděli. Oni mi neodpověděli. No. To neznamená, oni mi neodpověděli. Oni mě neodpověděli. Než tam byla taková výměna, vždycky na mě takhle vychrlili z mailu prostě nějaký studie, odkazy na studie, což v podstatě byla jedna hliníková proti druhý hliníkový vakcíně, v podstatě irelevantní studie a spousta nějakých blábolů. A já už to pak unavovalo, že jo, já jako nemám čas tady takovéhle věci vést, tak jsem řekla, OK, nechme to, já mám jednoduchou otázku a chci odpověď od někoho z vaší firmy, kdo teda je schopen odpovědět. Co z té vakcíny, z té hexy a jakým mechanismem tohle dělá? Že se dítě přestane usmívat, broukat, stane se apatické, mrzuté, špatně pije. 0, neodpověděli mi, to bylo na podzim 2011, tak jsem je zhruba za měsíc mailem urgovala, že teda jako bych to, a od té doby nic.
Takže jsou dvě možnosti, proč mi neodpověděli. Buď to nevědí. A nebo se jim to nehodilo. A nechtějí to přiznat, nebo to vědí, ale nechtějí mi to říct. Tak přesně. Jo. A vědí, že mi nemůžou moc lhát. Protože v té korespondenci jsem odhalila do ze svých vědomostí, takže jasný, že mě nemůžu něco nakukat. Takže já jako nechci tady vést nějaké konspirativní teorie, že protože kdokoliv je proti očkování, tak je konspirativní jaksi teoretik, ale říkám, je to divné. A když si uvědomíte, že očkování oslabuje imunitu, což je prokázaný fakt, to je běžně diskutováno, že způsobuje alergie a autoimunitu. A to jsou všechno nemoci, které jsou chronické, který vyžadují konzumaci dalších alopatických léčiv a tak dále, tak já prostě nemůžu vyloučit možnost, že si to někdo vyrábí zákazníky. Tak to jsem chtěla dát na konci té rovnice. Jako já tady nechci někoho obviňovat, ale říkám, přijde mi to prostě podivné. Samozřejmě, firmám jde o zisk, na tom není nic špatného. Kdo prodává auta, chce, aby lidi kupovali, já tomu rozumím. Tady jsou jiní lidé, kteří by měli tohle být schopni ukočírovat. Máme tady ministerstvo, máme tady SÚKL, máme tady nějaké odborné společnosti, máme tady Národní imunizační komisi, máme tady lidi, kteří jako jsou v pozicích, kteří by měli moc dobře. Máme zdravotní pojišťovny, které to všechno platí skrz naše peníze. Takže jak to, že si zdravotní pojišťovny nespočítají, nakolik je přijde očkovaný pacient a nakolik je přijde neočkovaný pacient? Proč si neudělají studii, že by vzali záznamy o dětech, které byly očkovány dle kalendáře a porovnali to se záznamy dětí, kde to bylo třeba odloženo nebo zredukováno a zjistili, kolik je ty děti stojí na rehabilitacích, neurologických, IORL a tak dále, imunologických výkonech, antibiotikách a tak dále. Protože když uděláte to, že porovnáte zdraví, my jsme mluvili o úmrtnosti, a když porovnáte zdraví očkovaných, neočkovaných, tak zjistíte, že očkování prostě vám to zdraví zhorší, jako globálně. Těch studií bylo děláno relativně málo, protože firmy to neudělají, logicky, ale proč to neudělá stát, který to všechno platí skrz naše daně, který spravuje naše, to je vlastně hospodaření veřejnými penězi. Takže správci veřejných peněz našeho zdravotního pojištění by sakra měli vědět, jestli ty prostředky vynakládají ekonomickým způsobem. Takže pokud my tady sice nějaké dítě zachráníme před černým kašlem, ale vyrobíme mu astma, tak je to ekonomicky prodělečné. Pokud nějaké dítě zachráníme před spalničkami, nebo spalničkami, ne, záměnkami, ale další léky, takže zase se vyrábí. No, jasně, astma, ale jasně, já teď mluvím o státu, o zdravotních pojišťovnách, které to platí. My to platíme. My platíme veřejné zdravotní pojištění, jsou naše peníze. To nejsou žádné virtuální peníze z vesmíru, to jsou peníze daňových poplatníků. Takže my všichni platíme zdravotní pojištění a pojišťovny to přerozdělují. A ty by měly být schopni spočítat, jestli by se jim nevyplatilo začít do toho trochu vrtat. Protože pokud existuje studie, která zjistila, že když jenom odložíte zahájení očkování, to znamená, nezačnete očkovat ve 3 měsíci věku, ale třeba v 5. měsíci věku, o pouhé 2 měsíce, tak se riziko astmatu sníží o 50%. Jenom odložení. Když se porovná úplně neočkovaná populace s populací očkovanou standardně podle těch moderních kalendářů, tak zjistíte, že ty očkované děti mají zhruba 2krát vyšší spotřebu antibiotik, 3krát víc zánětu uší, 3krát víc astmatu, 3krát víc ekzému, autismus je pouze v očkované skupině. Mají agresivního chování zhruba 10krát víc, hyperaktivity a tak dále. Zjistíte, že celkové zdraví je mnohem horší a když to přepočítáte na peníze, tak zjistíte, že ta pojišťovna v podstatě vyhodí peníze 2krát, zaplatí vakcíny, zaplatí lékaři výkon a pak platí ty škody, které jsou napáchány a které nikdo nevidí. No, já mám tu teorii a myslím, že to je i praxe, že ty pojišťovny jsou propojený se všema koncernama, který potom právě, kdo vyrábí ty léky? To není stát, kdo vyrábí. Já se do toho nebudu poučtit, já si myslím, že jako každému je jasný, můžete si to najít, já si myslím, že ta rovnice je dál jasná. Ale v každém případě je jasné, že lidé, kteří rozhodují za očkování v této republice a nejen v této republice, mají silné vazby i finanční vazby na výrobce. Samozřejmě. To jako nemůže nikdo popřít, to jsou prostě dohledatelné údaje. To je jeden svět propojený. Já říkám kozely zahradníkem. Samozřejmě. Tak jaký máme tady na to řešení? Neočkovat, nenechat očkovat. Řešení, jako ať se každý rozhodne, jak chce. Já si myslím, že by si lidi měli uvědomit toto. Očkování, jakoby, někdo říká, ono je to povinné. To je trošku složitější, protože povinné je imunizovat se proti těm nemocem, který určuje vyhláška. Ovšem není povinné si nechat píchnout konkrétní vakcínu. Tady je možné jedině to, že rodiče si budou stále více vědomi těch rizik. No, musí to mít něčí zákony, že? Takže není povinná žádná vakcína. Tečka. Není. Dokonce máte jako pacient právo na volbu vakcíny.
To je zákoně o ochraně veřejného zdraví, paragraf 47, tam je napsáno, že můžete požádat jinou vakcínu, než je centrálně distribuována. Takže nikdo nemůže říct, že Inflanix Hexa je povinný, protože prostě není. Protože pacient má právo na volbu vakcíny. Takže rodič to může chtít rozložit, může chtít jiné vakcíny. Samozřejmě může mít takové požadavky na vakcíny, které nejsou splnitelné. To už je potom jako jiná věc. Jde o to, že není povinné a podléhá informovanému souhlasu. Není to výkon, který se provádí bez souhlasu. Takže v podstatě jedno, co chce lékař, když pacient řekne, já očkovat nechci, tak se očkovat nebude. Ano, informovaný souhlas znamená, že jste informována, že víte, s čím souhlasíte. Musíte být adekvátně informována o tom, k čemu ten výkon slouží, co z toho máte za profit, co vám hrozí, že to neabsolvujete, co vám hrozí, že to absolvujete. Jako, já jsem nedávno chodili lidi na předoperační vyšetření a to jsou 3stránkové dokumenty. Před operací kýly a před takovými banalitami. Moje teta teď přinesla celostránkový informovaný souhlas před operací šedého zákalu. Takže informovaný souhlas znamená, že jste informovaná. Dále musí být svobodný ten souhlas. To znamená, nesmíte být pod nátlakem. Žádným. Jinak není svobodný a není informovaný a neplatí. To je třeba si uvědomit. Takže pokud někdo nebude souhlasit s očkováním, tak se očkování prostě neprovede. Samozřejmě jsou tady nějaké nepřímé sankce, to je druhá věc, ale to s tím nesouvisí. Takže co dělat? Já si myslím, že ono už se něco děje. Ono je to samozřejmě velký, rozběhnutý, těžký vlak, který se jako valí krajinou. Takže změna toho směru bude nějakou dobu trvat, že to možná budou desetiletí a ne roky. Ale určitě proočkovanost klesá. V době internetu neutajíte nic, takže je to podle mě o tom, že se ty informace začnou prosakovat více a více. A myslím si, že zlom nastane, až opravdu se k pediatrům dostanou ty správné informace. Protože víte co, já jsem si uvědomila nedávno, oni jsou dezinformováni. Ne. Já jsem přemýšlela o tom, proč vlastně ty doktorky reagují tak šíleně. Proč vlastně to jako nechtějí akceptovat, nechtějí to a proč tvrdí ty nesmysly. A zjistila jsem jednu věc. V loni, máme jaro, bylo to v loni, byl na Slovensku takový menší skandálek. Tam je jeden časopis, maminkovský časopis, jmenuje se Dieťa, jako dítě. A ta šéfredaktorka v loni v březnu uveřejnila můj článek o očkování, který byl jako negativní a spustila se strašlivá smršť. Takové ty soudružky, vakcinoložky psali opravdu ublížené dopisy. To bylo opravdu, jak když čtete to Rudé právo, ať to ty samozvanci a zaprodanci někam hodně daleko a hluboko, my chceme klid na práci. Ublížené, ukňourané dopisy, jak oni teď s těmi rodiči musí diskutovat, jak jim to narušuje program a co za strašné věci a takové lži. Jako já, kdybych chtěla ty dámy žalovat, tak můžu. Tam bylo několik žalovatelných výroků, ale to je jedno. A pustili se do ní. V podstatě tam nebyla žádná věcná debata, nebyli schopni vyargumentovat to, co jsem jako uvedla jako argumenty já, prostě útoky osobní a ublížená hysterie, že co si to dovolíte něco takového zveřejnit. No, šéfredaktorka pokračovala od toho března, každý rok byl článek o očkování, ale ona dávala hlas i proti straně, tam bylo od některých těch jakoby vakcinologů, imunologů, články a tak dále. No, ale oni se rozhodli, Slovenská vakcinologická společnost, že ten časopis budou bojkotovat. V září uveřejnil rozhovor s jedním slovenským imunologem, což je předseda jejich imunologické společnosti, profesor na klinice, který právě mluvil o těch adjuvantech, který mluvil o tom, že byl na kongresu, Mezinárodním kongresu o autoimunitě, kde mluvili o tom hliníku, že způsobuje autoimunitu, že je neurotoxický, že by se nemělo očkovat do půl roku věku právě kvůli neurotoxicitě, že než se vymění ten hliník za něco bezpečnějšího, tak je třeba neočkovat do půl roku věku, neočkovat lidi s autoimunitním rizikem. On to prostě zveřejnil, jako, že teda je tady nějaký problém a je třeba se o tom bavit. Víte, jaká byla reakce Slovenské vakcinologické společnosti? Měli nějaké setkání nebo školení nebo tohle. Tam vůbec to nebylo o tom, že by řekli, tak vážení, máme tady problém, protože poslední vědecké poznatky ukazují, že asi náš očkovací kalendář není zcela bezpečný, takže bychom se měli tady bavit o tom, jak to modifikovat a měli bychom možná udělat nějaký aktivní dotazník, aby jsme zjistili, jestli ty děti opravdu byly nebo nebyly poškozené. Ani slovo o něčem takovém. Bylo tam plivání, špíny, čtění, prostě ohně a síry na ten časopis, na šéfredaktorku, výzva k bojkotu, výzva k odstoupení redakční rady, kde jsou lékaři. Tohle tam proběhlo. Takže to je reakce takzvaných odborníků, kteří se bijí v prsa, jak to všechno vědecky oni mají zmáknutý, jak to všechno vědecky posuzují. A když jsou konfrontováni s vědeckým faktem, že to, co dělají, není tak úplně v pořádku, tak se spustí a začnou být klackem toho, kdo to způsobil. Ten pan profesor totiž ještě řekl jednu věc. On řekl, že po tom kongresu napsal článek, který chtěl zveřejnit v nějakém odborném časopise, kde právě mluvil o těch adjuvantech, o těch následcích. A oni mu ho odmítli otisknout s tím údajně, že prý by to roznítilo antivakcinační nálady.
tak to, co vlastně následovalo, tomu se říká, že jo, hodit jistou věc do větráku. Takže místo toho, aby to vyšlo v nějakém odborném časopise, který by se dostalo k nějaké marginálním množství lidí, tak to skončilo na internetu, že jo, protože